Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Ale dneska je to takový osobnější video, takže si k tomu pustím muzičku a uvidím, jak to bude slyšet. Já ji docela slyším, ale nevím, jak to bude slyšet pak v těch sluchátkách. Uvidíme. Zase, kdo chcete slyšet něco o mně, tak to bude tomu se přežít. Přichystal jsem si nějaký poznámky dneska. Prcek mi tam něco nakreslil, ale to je takových pár bodíků, to ani nepotřebuji. Muž, který chtěl být šťastný, jsem dal do titulku bez tak. Já dneska řeknu totiž něco o sobě, jakoby o své práci a o své kariéře a tak. Možná taková trošku motivace. Takže to nás čeká, pokud to bude další videjko, tak už se předem omlouvám, ale to se možná rozkecám, ale zkusím být stručný. Dneska totiž nemám ten home office, protože mám takový jakoby personální pohovor zásadní. Práci. Já nevím, ode mě z práce asi na tohle nikdo nekouká, jo? Jako vím, že dva lidi o tom vědí, že točím, ale že by někdo takhle sledoval, tak to ne. Ale i kdyby, jak to nevadí. Já jsem totiž v práci oznámil, že chci skončit. A to v květnu až, jo? Skoro za rok. Já jsem to oznamoval. Květenče v červnu, takže to byl rok. Jo, a z nějakých důvodů, to je celkem jedno. Ani ne tak finančních, jako spíš kariérních, ale tomu se dostanu ještě asi na konci. No a dneska mám právě jakoby pohovor se svým vedoucím a s jeho, čili s ředitelem, a nějak se o tom budeme bavit, já vůbec nevím, co budeme řešit. Takže jsem si říkal, že bych mohl natočit video, kdybych takhle o tomhle povyprávěl, o nějakých svých jako představách a tak, a jak procházet životem, a že mě to třeba nějak přijde myšlenky na ten pohovor, který bude buď úplně v klidu a bez problémů, anebo bude nějaký zajímavý. Mě tyhle věci strašně baví. Tyhle personalistický, protože no, je to zajímavý, no. Jak lidi zkoušejí motivovat jiný lidi a tak, jo, jakožto manažer prostě tohle řeším taky, no. No, nejdřív něco k tomu názvu. Muž, který chtěl být šťastný. To je totiž super knížka. Tady je obal. Ke který jsem se dostal tak jako k těm knížkám, který vám mění životy, se dostanete vždycky tak nějak, jako nějak. A to napsal nějaký Francouz, to jméno jsem se koukal ráno, ale prostě jsem se nezapamatoval. A je tam na začátku takový citát. Já nevím, jestli to Budha přímo řek, nebo je to jako parafráze. A jestli to pořádně já nepamatuju, ale je tam, že svět tvoříme sami, svýma myšlenkama, že si tvoříme svůj svět. Jo, to je taková, jakoby, jako že by se mohli vytvářet tu realitu a tak, jo. Ale ono to myšlení trošku tak jakoby zvláštně a možná ten můj příběh, který jako chci říct, tak to možná jako napoví, jak to je myšleno. No, no, je to super knížka o nějakým týpkovi, co má jako divný život, ale jako relativně v pohodě, takový jak spousta lidí z nás. A jede někam na Bali nebo kam to jede, na nějaký ostrovy takhle, a zjistí, že tam je nějaký prý mudrc, takže že ho bude najít, ale vůbec neví, co od něj chce, a on ho najde. A pak se mu změní život trošku, no. Ale tak jako sám si ho změní, že jo? To je přesně ono, no. A je to o tom, že prostě ten mudrce v jednu chvíli ptá, jako, že co bych chtěl dělat, aby byl šťastný, a on ví, co bych chtěl dělat. Ale vidí všechny ty překážky, které prostě mu v tom brání, aby to dělal. A on mu vysvětlí, že to je úplně nesmysl. Jakoby prostě, jestli chce něco dělat, tak ať jde a jde to rovnou dělat, jo. I tady a teď. Tak to by byl k úvodu. A teď teda něco o mně teda, jo. Já jsem dlouho žil v Praze, 11 let. Jsem tam studoval, těch 11 let. A pracoval, což bylo určitě pro moji budoucnost přínosnější možná než to studium. Ale byl jsem ve dvou prácích docela dlouho, nějaký brigádky předtím, ale pak ve dvou prácích přes 3 roky v každý. V jedný jsem byl něco jako takový ajťák a pak projektový manažer. A v druhý jsem byl programátor webu a pak projektový manažer. A do třetí práce jsem si řekl, tak ty vole, tak já už udělám rovnou toho manažera, protože to už stejně tak vždycky skončím. No to je, no, byl jsem v té Praze, že s přítelkyní tehdejší, ještě ne manželkou. A tak nějak dlouhodobě jsme se z té Prahy chtěli dostat. A v jednu chvíli to přišlo, no, žena už byla ze své práce, která byla jako dobrá. Taková už vyhořela, už jí to nebavilo. Chtěla z té Prahy a já jsem říkal, no tak jo, vždycky jsme to plánovali. Řešili jsme, jestli půjdeme na východ České republiky, odkud pocházím já, nebo na sever, odkud ona, tak jsme se rozhodli pro ten sever a že bude to, a že bychom šli do nějakého většího města, třeba kvůli práci a tak. Takže padla volba na Liberec. No,
Ale bylo to tak. Já už jsem to vyprávěl tenhle příběh několikrát, takže už si můžu vybírat jakoby ty postupy, jak ho vyprávět a volím tenhle ten. Většinou se lidi stěhují za prací, se říká. No a my jsme se odstěhovali od práce, jo, protože žena, že skončila v práci a v Liberci jako nic nehledala zatím. No a já taky, to bylo někdy třeba na podzim a já jsem oznámil v té práci svý, že v březnu skončím. A to jsem vůbec ještě neměl zjištěnou žádnou práci, nic nebylo. Ani byt jsme neměli, že jo, tehdy zajištěný a tak. Nic jsme hledali. A já jsem řekl, že budu... Ne, blbost. To už jsme, jo, takhle to bylo. My jsme se přestěhovali, já jsem v té práci zůstal, dělal jsem ji vzdáleně. Sorry. Rok. Takže jsme rok byli už v Liberci a já jsem ještě dojížděl do Prahy, když jsem nebyl. No jo, ale už mě ta práce přestala bavit, taky jsem, to jsem taky byl už toho dost jako vystresovaný a už jsem to fakt sralo, jo. To bylo tak, že jsem se ráno, když jsem, to jsem pochopil a tohle vždycky taky vyprávím, že když jsem se ráno probudil a první, co mě napadlo, že musím zase řešit tu práci a hned mě to nasralo, tak to jsem věděl, že už dost, že to fakt jako je škodlivý už to tak. Takže jsem prostě oznámil, že v březnu budu končit. Byla 4 měsíce a vůbec jsem neměl najít tu žádnou jinou práci, že jo, prostě jsem řekl, že skončím. Ale protože šéf samozřejmě potřeboval mít přesně ten datum, aby s tím mohl nějak plánovat, že jo, projekty nějaký a weby rozdělaný, aby se předalo to, co jsem řešil já, tak jsem řekl, že v březnu skončím. Protože já jsem věděl, že si tu práci prostě najdu, to já jsem věděl vždycky, že jsem schopný si práci samozřejmě najít a že každý práci po mně toužej. Tak já jsem věděl, že si ji najdu, jo. Neměl jsem ji najdu to, takový to, co asi lidi dělají, že si nejdřív najdou práci a pak končí v tamtý. Ne, vůbec. Prostě jsem věděl tu svoji budoucnost. To je, jak říkal ten Buddha, že si ten svět tvoříme sami, já jsem si ho prostě jako hodlal vytvořit. A ono to tak dopadlo, že jo, samozřejmě. Jedna práce nevyšla, co jsem zkoušel. A pak jsem si našel druhou, inzerát. A když jsem to čet, tak jsem si říkal, ty vole, to jsem úplně já, že jo. A tím jsem mi tehdy zahájil ten pracovní pohovor, že to jsem musel jako smát, že když jsem si četl ty požadavky, že to je všechno jako já splňuju, že jo. Úplně, do puntíku. Takže si mě vybrali ze 30 lidí. Určitě můj šéf aktuálně je ze mě strašně nadšený, že jo. Makrobiotik a došel kecám a no to je jedno. No a nástup v dubnu, takže jsem vlastně v březnu skončil, teda v květnu. Pak byl ještě měsíc prostor, ale to jsem ještě využil, že v té minulé práci jsem ještě jakoby přešel na nějaký pomocný programátorský práce, což šéf ještě potřeboval nutně, tak mě využil. Takže úplně krásně jsem měl přechod z práce do práce, i když jsem si ji předtím nesehnal. No a začal jsem pracovat tady, kde už teďka to budou 5 let, to bude, v tom květnu. A prostě super, jo. To je zase mě vždycky ta práce, každá strašně něco dala, naučila tak. A teď jsem taky se naučil strašně moc o sobě a o lidech a tak. No ale právě jsem ve fázi, kdy jakoby cítím, že už... že jakoby není jakoby kam růst, nebo jak to říct, ty práce. Ještě před rokem, nebo ani ne, před pár měsícem jsem vůbec takhle neuvažoval, pak mě to jenom přeskočilo. A jsou tam jakoby takový 3 důvody, jo. Jedna věc je, že do té práce dojíždím, což víte, samozřejmě dobře. Co je ten Sonic the Hedgehog nějaký drsnej. Že do té práce dojíždím. A jedu 50 minut z těch docs. A někdo mi jednou řekl, tyjo, tak teď proč jezdíš jakoby do Liberce, teď stejně dlouho bys jezdil do Prahy, že jo, do práce. A tam samozřejmě jsou třeba jiný peníze a tak. Což je docela dost dobrý argument. Ono to je dál do té Prahy, jo, ale jakoby po dálnici a tak ta rychlost bude asi stejná, zvlášť když by člověk měl práci někde na severu. Nebo poblíž prostě MHDčka, tak. A další důvod jsou asi jakoby ty peníze, nebo tak. Ale já jsem nikdy peníze neřešil, jo, mě vždycky strašně bavilo, když mě někdo chtěl motivovat penězma, co jsem se vždycky smál. Jo, protože, že jo, si pěstuju takový nematerialismus a tak a peníze jsou, jak si říkáš, na prvním místě. Ale to je zase takový křesťanský, že to je v Bibli, jo, že proč se bojíte jakoby o svoje živobytí a tak, když přece ptáci a zvířata taky se nestarají, co budou jíst, co budou pít a co budou oblíkat. Že se o ně prostě postará ten Bůh, že? Tak to samozřejmě není recept jako pro majsnery a bezdomovce, aby jako se na všechno vysrali a někdo, nějaký Bůh na obláčku se o ně postará, ne?
To jde o to, že prostě to primární, co v životě člověk má mít, je, dejme tomu, ta víra, jo, nebo prostě neřešit tyhle ty starosti, ale jakoby vidět něco víc v tom životě. A tyhle ty věci, tyhle ty jakoby podružný, oni přicházejí jako sami. Ale ne sami, samozřejmě musím chodit do práce, ale prostě to je tenhle ten jakoby paradoxní pocit, který se strašně těžko popisuje. Ale prostě ty peníze pro mě nejsou motivací, i když je potřebuju, a i když třeba chci změnit práci, kvůli penězům. Ale to je spíš kvůli penězům, kvůli té škále, jo. Já bych si taky mohl říct o vyšší plat, jo, taky jsem mi zvyšoval. Ale já prostě potřebuju nějaký jakoby radikálnější skok, no, nějaký další plány do budoucna a tak. Žena je doma s dětma a ty peníze máme, tak jako akorát moc to nevychází a není to ideální. Ale hlavně taky vím, že tu práci, co já dělám, tak právě třeba v té Praze, tak tyhle pozice jsou placený dvojnásobně třeba, že jo. Tak to je pak takový trošku smutný, no. No to je jedno. Ale to je ten menší důvod. Ale ten větší je právě ta kariéra nějaká. Já jsem totiž dost ambiciozní člověk. Nebo takhle. Já prostě vím, že když bych chtěl, nebo když chci a já chci, prostě se dá dosáhnout naprosto čehokoliv. Jo, cokoliv, co si člověk jakoby usmyslí, tak stačí tady a teď se rozhodnout a je to. Tyhle ty rozhodnutí měnit svůj život jsou totiž ty nejjednodušší na světě. Jo, možná vám to zní zvláštně. Ale jo, vždycky rozhodnout se, já nevím, oženit se s přítelkyní, nebo prostě koupit pozemek kvůli baráku a pak ho zase koupit ho, jo, zadlužit se. To bylo strašně jednoduché rozhodnutí. A zase ten pozemek, jakoby zrušit tu celou stavbu, do který se investovalo spoustu peněz. A prodat pozemek, to taky bylo rozhodnutí strašně jednoduché. Tohle je rozhodnutí, které jsou jenom vaše, jsou ty nejjednodušší na světě. Protože nejsou závislí na čemkoliv jiným. Na nějakých okolnostech, na lidech jiných. Jo, těžší věci a problémy jsou, které třeba v práci, když spolupracujete s jinýma lidma, nebo někdo jiný rozhoduje za vás, jo, nebo já nevím co, je to něco mimo vás, a jakmile jde o vaše vnitřní rozhodnutí, tak je to strašně jednoduché. Takže proto člověk, když sám chce něco, tak se může dostat kamkoliv chce. A já mám na to udělám takovou odbočku, já mám právě kámoše, jsem mu dával jednu jeho rozmazanou fotku na Instagram, jo, guru. A to je týpek, my jsme se tady o tom bavili a úplně jsem mu to přesně, mě to došlo tehdy, jaký byl pro mě vzor v tom. Protože jemu, když bylo prostě 17, tak on prohlásil, že chce být krupiér a že chce do světa a být prostě nejlepší krupiér. A to bylo u nás na malém městě a všichni se mu smáli, prostě co to je za sen, jako být krupiér v kasínu, jako tak chceš být, já nevím co, astronaut. Ale krupiér, ale on prostě, že to takhle, a že už si našel nějaký kurz v Praze a že tam prostě pojede, že bude nejlepší na tom kurzu a prostě takhle. A tohle do nás spal, že jo. A v tom malém městečku ještě byl ještě jeden takový schizofrenik, který měl podobné řeči. Takže, a chodil do stejného spory, takže člověk pak si říká, ty vole, jestli to taky není blázen. No a co se stalo, že jo? On prostě se zvalil do té Prahy. Byl nejlepší v tom kurzu. Pak hned šel pracovat do nějakých nejlepších kasín. A teďka je prostě někde v Irsku a prostě byl a je strašně respektovaný týpek a dělá i jakoby, že manažera kasína, tak? A je prostě úplně hustej v tom, jo? A třeba to bylo tak, že on, když dělal ten kurz, tak po tom kurzu se ho ujal nějaký týpek, to jsem se úplně smál, když mi to vyprávěl, já jsem se s nima dvěma setkal, tak se ujal nějaký týpek, taky nějaký prostě guru, prostě krupiérský. A on už nikdy nechtěl brát nějaký žádný učně, že jo, to je z nějakého anime, nebo z nějakého z filmu, že jo. Ale prostě v tomhletom klukovi něco viděl, takže si ho veme jako po svých křídla a prostě vytáhl ho jako nahoru, že jo, a to je úplně jak z nějakého epického příběhu. Ale prostě fakt se to stalo reálně takhle, že jo. A to je přesně ono, já jsem říkal, to je ten vzor toho, jak když si člověk jakoby vidí ten sen, to není, že si něco přeješ. To není, že jakoby věříš, že se něco stane, ty to víš. Ty víš, že prostě ta budoucnost je tady a teďka prostě už v ní žiješ, akorát prostě ten časová, jakoby časově to nesedí úplně, jo, ale ty už v té budoucnosti jakoby seš. A přesně tam jakoby kráčíš. A tam, když se do té budoucnosti jakoby takhle vtělíš, tak všechny kroky, které děláš teď směrem k ní, tak k ní vedou. A to já přesně v tomhle režimu teďka žiju. Jo, že já už prostě přesně, já nevím jako kde budu pracovat a nemám si hranou žádnou práci. Jo, jen vím takový jako rysy nějaký, jako že si chci hledat třeba v angličtině práci. Že to může jako nějaký korporát, jo, i když vím, co to je za hrozný shit. Ale jakoby ty práce z malých firmách jsou taky shit, jo, ono si nevybereš. No, takže mám takový jakoby rysy nastřelený a vím jakoby i
oborově, jak by to mělo být jakože IT a management a design a tak. Tak to si jen takhle jakoby nevizualizuju, prostě já to takhle vím, že to, je to tam takhle to na mě čeká. A já se k tomu jen musím dopracovat, proto jsem třeba v téhle práci řekl, že až květnu, protože mám ještě nějaký povinnosti a lojalitu tady. A nechci odejít pod rozdělaný práce. A tak, a takhle... Takhle to vidím, no. Tak snad to tímhletím nezakřiknu, to já zase mám jiný nějaký principy životní, ale já si myslím, že ne. Cítil jsem, že to mám takhle udělat, takže jsem to takhle udělal. Tak jo, to asi stejně stříhnu tenhle prostě, já nebo ne. Já občas něco takhle stříhám, ale teď to nestříhnu, ať to rychle můžu dělat. Nějaký moudro, no, z toho chci udělat nakonec. A já vím jaký, no, jen jsem prostě to potřeba říct. Jak jsem mluvil o těch rozhodnutích, jo. Ty rozhodnutí, jako měnit svůj život, nebo něco jako dělat, jsou fakt strašně jednoduchý. Jsou ty nejjednodušší na světě. I když to zní strašně obtížně. Ale... Příklad. S kouřením. Jo. Když chcete přestat kouřit. Je úplně je strašně jednoduchý přestat kouřit. A nebo zubnout. Jo, to je vidět na fetin třeba, jo. Protože když vy chcete přestat kouřit a nejde vám to, prostě se k tomu vrátíte, tak to znamená, že nechcete přestat kouřit. Protože kdybyste chtěli, jako já, bytost, už nechci kouřit, tak prostě přestanete v tu chvíli. Protože najednou se stanete tím nekouřícím člověkem na furt. Ale když se k tomu vracíte, jo, nebo když hubnete a pak se zase nažerete a jste tlustý, tak prostě nechcete zubnout, protože vás ten styl života baví. Baví vás kouřit, baví vás jíst. Nechcete se toho zbavit. A to, že to děláte, tak to jenom jakoby hrajete se sebou nějakou hru. To je prostě kravina. A to je právě příklad s kouřením, to je třeba můj táta. Jo. Já nevím, jestli to přesně jak bylo, ale takový můj mýtus o něm. Ale on kouřil kdysi dávno. A pak najednou, já jsem se s ním totiž bavil, jo. Že přestal najednou kouřit. A on přestal kouřit s tím, že už si řekl, že nebude kouřit a přestal. Tehdy nebyly žádný, že jo, samolepky a náplasti a žvýkačky, ne, prostě přestal kouřit najednou. A od té doby jako nekouřil, jsem v životě neviděl kouřit. Že by si někdy zapal, ne, to ani není takový to, že si pak zapálíš někde v hospodě, to je prostě, úplně se stane ten nekuřák. A nebo ten fety. Jo, taky mohl kolikrát zkoušet hubnout a tohleto. Jenže mnoho ten jeho styl bavil. Prostě se budu takhle přežírat a večer ráno se obědám známe jídlo, prostě 4 pici a já nevím co, jaký to prostě srance. Ale pak mu to v hlavě jako jakoby přeskočilo. Tehdy měl dost asi těch vnitřních motivací. Tehdy se to v něm jako změnilo a už není cesta zpátky pro něj. Jo, už to, že je teďka ještě tlustej, to už je jenom jakoby ta slupka toho jeho budoucího já. Protože on už ve své hlavě je jakoby ani nehubenej to, co plánuje s tím Alešem Landkou. Jakože nebude třeba hubenej, ale že bude vážit 120 kg a bude trošku svalnatej. Tak on už takový je ve své hlavě a proto třeba když jí to jídlo, tak pro něj to je úplně, to chce jíst takhle. A proto dokáže odolat všem zmrzenám a těmhle těm věcem a i kdyby si někdy dal trošku. Tak to už je jedno, to už prostě překročil jakoby tu hranici, no. Tak to je jakoby to moudro, no. Tak jo. Tak díky, že jste to dokoukali. Můžete mi napsat, co si o tom myslíte. Pokud pro mě máte v Praze nějakou báječnou práci, tak od května jsem k dispozici. A tak no. A fakt se nebojte těch svých jako představ. A doporučuju knížku Muž, který chtěl být šťastný. To je fakt super, je uzoučka. A nedává nějaký jakoby zásadní rady. Je to strašně jednoduché. Je to fakt strašně jednoduché. Takže tak. Mějte se a u nějakého víkendového videa se uvidíme. Čau.